Milí diváci, je 17. dubna a v sále zdejší umělecké školy. Budeme svědky houslového recitálu Miroslava Ambroše. Pane Ambroši, vy jste začal hrát na housle až v 11 letech, což je neobvyklé. Můžete nám prozradit, jak jste se k houslím dostal? Tak opravdu to neobvyklé je. Většinou se vlastně začíná kolem nějakých 5-6 let. Nicméně já jsem si tento nástroj nalezl až o něco později, o to úsilovněji jsem se potom do toho pustil. A vlastně mé začátky byly na koncertě Josef Suk uvádí mladé talenty, kde jsem v podstatě slyšel hrát některé své kolegy a řekl jsem si, že do 2 let na tomto koncertě chci vystupovat také. A to se mi skutečně povedlo, takže potom vlastně v nějakých 12,5 jsem na tomto koncertě vystupoval. A jaké je to hrát s maminkou? Je to báječné, protože můžeme samozřejmě trénovat, zkoušet, kdy je potřeba a samozřejmě je tam krásně vidět ta symbioza mezi náma dvěma, která samozřejmě se jen tak lehce nenaučí v případě v podstatě cizích lidí a navíc se samozřejmě velice rozumíme i po té profesní stránce jako kolegové, takže když skutečně hrajeme, tak to není o žádném vztahu matka-syn, ale prostě o tom, že vytváříme společně nějaké dílo. Dozvěděla jsem se, že hrajete na vzácný nástroj italského mistra. Jaký je to pocit? Je to báječné, protože samozřejmě ty italské housle vám dávají úplně jiné zvukové možnosti a tento nástroj vlastně od houslaře Camilla de Camilliho z roku 1734 mi laskavě zapůjčila státní sbírka hudebních nástrojů a vlastně hraje na něho již od roku 2001 a samozřejmě ten zvuk je sametový, je úplně ojedinělý a obecně prostě italské nástroje jsou nádherné, takže jsem velmi rád, že já mám tu možnost na jeden z nich hrát. Paní Ambrošová, kromě vyučování na Dejlově konzervatoři, také často vystupujete se svým synem. Splnil se vám tímto váš sen? No, musím říct, že ano, že s ním vystupuji velice ráda, protože je to velký muzikant a pro mě je vždycky ten koncert s ním zážitkem. Co můžete říci k dnešnímu programu? No, dnešní program byl tak koncipovaný, aby byl tak do té hodinky a snažili jsme se, aby byl pro vás pestrý, aby tam byly třeba sonáty a potom zase ty virtuózní skladby, kde jste viděli, že teda pro toho houslistu je to docela záběr a že to na něho klade, na tu virtuozitu, velký nárok. Myslíte, že budou hrát na housle nebo na klavír i vaše vnoučata? No, to je otázka, to uvidíme, ale třeba ano. Já bych teda radši byla, kdyby byli třeba lékaři anebo právníci, ale z takové zájmové činnosti si myslím, že každé dítě by možná mělo hrát na nějaký hudební nástroj. Tak to byl houslový recitál Miroslava Ambroše a my se můžeme těšit na další koncert pro Mohelnickou televizi Eliška Konečná.